Přichází technologie, která navždy mění naše filmy. Mění způsob, jakým je vidíme. Slyšíme. Vnímáme. Mění zážitek, který z nich máme. Naše oči otevírá novým pohledům. Pojďte s námi objevit něco, co jste ještě nikdy nezažili. Neboť existuje rozdíl mezi tím se na film dívat a film prožít. Prožijte naše filmy s technologií Blu-ray. Jen tak si naše filmy opravdu užijete.